Ahoj, já jsem Andrew. Mám rád čilný prst, ale taky pořádně našláplou hudbu. Proto jsem se rozhodl hostovat na křestu kapely Madfinger. Přijďte se tam podívat, protože málo která kapela vám ukáže tolik našláplého groovna v jednu chvíli na jednom místě. Proč zajít do Lucerny na Madfinger? No, protože... Už to točíš, jo? Takže proč by měli přijít lidi na křest kapely Madfinger? No, protože tam bude zpívat Karel Gott, Hanka Zagorová, Lucie Vondráčková, Martin Maxa, Leona Machalková a já samozřejmě. Jestli fandíte kvalitní české hudbě, tak byste neměli si tenhle koncert nechat ujít. Tak budu tam já, on a taky on. It's working. I like working. Okay, cool. What's up? How you doing? It's not Ronnie, right? I'm in studio as always. Mad skill, right there. Technotronic, right? Anyway, yeah, on the 20-something of someday, Lucerna Bar is going to be filled with musicians. Musicians in a group called Madfinger. And the reason why you should come out there is because they're cherry. Very cherry. Exactly. Peace. Takže proč byste měli dorazit na křest CDčka Madfinger Another Chapter? Je to úplně jednoduchý. Takže, za prvý, budu tam já. Bude tam Martin, Radim, Pompo, Vicky, Matouš, David, Andrew, Nironik, Uďa, Milek a možná i Iveta. Před dvěma týdny jsem byl osnoven, abych vytvořil pozvánku, nebo lépe řečeno video upoutávku na křest vokálně rytmického hudebního skupení Madfinger. Moje úterní chvilka nastala, tudíž vás všechny srdečně zvu na toto vystoupení. Myslím si, že ten koncert nebo ten křest bude opravdu zábavný, proto byste měli přijít se na něj podívat a já společně s hudební a vokálně rytmickou skupinou Madfinger vám budeme hrát k tanci a poslechu. Nazdar lidi, tady je Radek Banga aka Gypsy.cz a já bych vás rád pozval do Lucerna Music Baru 26. května na kapelu Madfinger, která křtí svoje třetí album s názvem Another Chapter. V čele se zpěvákem Martinem Svátkem samozřejmě. Společně s kapelou vystoupí řada hostů, například Andrew, což je beatbox, Maranta Gospel Choir, Nironik, což je rap, Dechy, Petr Harmáček, Jan Jirucha a další a taky tam budu já. Takže neváhej a přijď. 26. května, Madfinger. Change the world.